Takže čus lidi, já jsem Jumper 9205 a se mnou je tu PS02 kolega. A dneska jsme to trochu divně. Nejsme tu u žádného gameplaye, ani u MTAčka, ale jsme u Good Game Empire. Trošku divné a už mi pošle... Velice divné. Ano. Online hra. OK, no tak dělej, pošle mi tu přihlášku do Aliance. Tak, vaše nabídka byla odeslána. Alianční pozvánka, jo. Oficiál Aliance YouTube kanálu MinersLP. Kdo by chtěl, může. Jestli má někdo zájem přijít. Jediný požadavek by možná mohl být, že by byli někde poblíž tady nás. No, samozřejmě se sem musíte přestěhovat. Protože jako hráči, kteří budou 800 od nás, tak opravdu nepotřebujeme. Jo, kdyby něco my jsme měli štěstí, takže my jsme se spawnuli hned vedle sebe, my jsme nepotřebovali. Vůbec jsme se nepřestěhovali. Ne, vůbec, mi to bylo jenom štěstí. Kdyby někdo nevěděl, jak se přestěhovat, dáte královský trh, ostatní, tady tu šipečku, přemístit hrát, tady dáte koupit, první přemístění máte za 0 a tady buď to musíte na volná pozice, nebo na ruiny. Ano. My jsme se chtěli přestěhovat na souřadnice 637203, ale nakonec jsme to vzdali, protože když jsme takhle hezky vedle sebe a máme tady hodně základen, tak proč ne? Jo, počkej. No. Tak, Good Game Empire, nevím, kdo by nevěděl, prostě tu máte hrát a questy. Třeba já teď plním quest pila, postavit pilu úroveň 1. Já ještě nemůžu stavět, jakoby vystavět pilu. Nevšímejte si těch mých zlaťáků, to je prosím vás hack. Ne, dělám si srandu, hack to není. Jenom jakože to je... Já jsem dostal nějakou odměnu za nějaký to... Jo, tu speciální výzvu, že jo? No. Ano. Speciální výzvu. To já taky dostanu dneska ještě. Mimochodem jsme se včera zaregistrovali pod tímto účtem, pozor. Ano, jinak my máme úplně jiný účty, já vám ho hned ukážu. Možná byste se ptali, proč to takhle máme debilně udělaný, protože on nám to jaksi Alchy podělal. Počkej, já se hned znám. Máme tam trošku špatně základny. Ano. A z tohoto účtu chci taky točit. Podívejte, tady jsem já, tady je ta základna moje, jo, ale on si Alchy jaksi zabral tohle, jo. On si Alchy zabral tady to vedle, jenže on vedle sebe hned má na kámen, ale on ne, on musí udělat tohle. A kdyby logicky uvažoval, tak si zabere tamto, jo, tady to má, TS, zabraný, a kdyby on uvažoval, tak on má zabraný tohle a mohl by mít i tohle, jo. I tohle, ale ne, on musí udělat tohle a tohle. Kdežto, kdyby to šlo, tak on by měl tady to hned vedle sebe a kdyby si zabral ještě tady to, co má teď TS, tak TS má hned to vedle sebe a nad sebou. Já bych mohl mít tady tu, jak mám, a vedle sebe, jo. Ale on to takhle nakopnul celý. Jo, takže bohužel s tím už nic neuděláme, no. Kvůli tomuhle mám můj kanál, účet, pod kterým budu natáčet, myslím oba, co ty na to? Jo, klidně. Tak oba budeme točit. Já jsem Jumper MinersLP a on je Lopaha MinersLP. Proč by ne? Jak originální. Velice originální. Jak originální, ty vole. To je tak originální, že se mi otočili varlata. To je šíleně originální, ale Ano. Ano. Vidíte, naše aliance se taky jmenuje MinersLP. Mám relikvii. Já taky.
Ale fuck fail. No to je jedno. Tady, takže když dáme zpráva v alianci, tak může se připojit každý, jmenuje se to normálně po našem kanále. Jo, ještě tímto videem bych vám chtěl poděkovat za 22 subs. Jo. Je vidět, že ty skeče měly úspěch, protože jako, já nevím, no, na to, že jsme jako začínáme teprve, tak na to, že takhle začínáme, tak si myslím, že je to docela úspěch. 22. Jo. Jo, no. Že. A takže kdyby měl někdo zájem, tak se určitě připojte do aliance, i když vím, že se nikdo nepřipojí. Jo, ještě tam dopiš, že minimální požadavek je level 10. No, to tam napíšu, až já sám budu level 10 asi, No, no. já jsem 10. Ale já ne. Ještě zatím. No, to je jedno, no. Takže až on bude 10, tak minimální level je 10, abyste se připojili. Ale ne, že se přihlásíte 1 vteřinu před level upem, jo. Jako před mým level upem. Protože tam ještě teď momentálně limit není. Jo, teď momentálně... Takhle, ale až vydáme video, tak pravděpodobně už bude ta 10, že jo. Takže... takže radši se připojte, až budete mít level 10. Jo. A jo. Je to jistější, než abyste pořád kontrolovali na Empireu, jestli je tady už Castle of Doji, jestli je to... Já mám samozřejmě Akropolis, mně se to líbí. Prostě ten název Akropolis. Hezký název. No. Ten tady má Castle of Doji, protože on si to chtěl taky pojmenovat to Doji King, tam to, co má. Ale... Ještě to už mám na celou, víš? No právě, to už by bylo trošku nápadný. Až moc. Takhle u tebe by si taky to říct, že je to velice nápadné. Oba dva máte ve jménu Jumper, oba dva máte hrát jménem Akropolis. No a... No, tak já ten účet můžu zrušit, víš, to jde. No Smazat tak ale to asi ne, co? Ne, já jsem do toho vložil reální prachy, tak to ne asi. Asi ne. No ale kdo by... Aliance, ahoj, nechceš jít k nám do Ali? Teď jsem ji vytvořil, už mám jít k někomu. To by bylo 375 rubínů úplně vyhozených do zadku. Ne, díky, teď jsem ve své. Ali a nechci odejít. Ještě tam napiš cikání. Ne, to už ne. A nechci odejít cikání. Jo, takže kdyby to, ale musí to být minimálně poblíž, jako třeba blízko tady Castle of Doji, nebo mě blíž. No, nebo takhle, ono je to, my jsme strašně blízko, takže ono, no, zase. Takže počkat, já vám dám tipy na místa, kdybyste někdo chtěl. Kdybyste někdo měl zájem, i když pochybuju, že to tady někdo hraje. Ježišmarja, já jsem už 9 a mám už úkol, že mám že mám vyrabovat nějakýho hráče. Prostě da fuk. Tak vyrabuj toho Lego Gamer, to je úroveň. Ale ten je taky pod 2 branou ještě. Víš? Jo, pod 2 A já taky. Jo, tak kdybyste chtěli, tak samozřejmě vám dám tipy, kde by to bylo nejvhodnější. Takže buď to tady, tady, tady. A samozřejmě, ono by to šlo třeba i tady, jo. Nebo dokonce i tady. Jo, prostě nesmíte mít někde úplně v nějaký, v nějaký úplně velký prdeli, třeba tady až, jo, tak to ne. Ale třeba jako to stěhování, první stěhování máte za jenom za 0, jo, tak. Jenom za 0, takže tak to byste jako, jestli chcete být s náma, tak byste to mohli obětovat. Ano. Samozřejmě, my tady postupně, až se vylevlíme, tak samozřejmě tady srovnáváme se zemí, že? Ano, takže ono by se to vyplatilo být v naší alianci, jestli nechcete být srovnaný. Víte co? Jo, takže počkat, já se tady dárek za registraci si musím vyzvednout, tak super. Jsem si ho zapomněl úplně vyzvednout. No.
A samozřejmě teď ještě tady je dobrodružství, to když to jo. To už asi ví, no. No to jako prostě nazbíráte třeba, když útočíte na hrady loupeživých baronů, to jsou tyhle ty, tohle. To první jde strašně celkem rychle, ale to druhý, zhruba nad sebou mám 3 kousky. A to už jsem jaký level. No, takže až ji nazbíráte, tak tady dáte to, nebo můžete koupit kousek mapy, podle mě je to k ničemu. Utrácet rubíny za mapu. A stejně za jeden kousíček, jo. Stejně potom dostanete za jeden kousíček tolik, jo. Stejně dostanete jenom prase nějaký královský, který vám dá jenom 18 populace, takže... Jaký populace? No tak veřejného pořádku. No. Jo, takže tak a třeba tady, jo, my jsme tu zůstali, my jsme se chtěli přestěhovat na ty souřadky, ale my jsme tu zůstali, protože tady je hodně volných základen a nemáme potřebu si to. Možná... A jsme blízko sebe, takže jako nás. No. A měli jsme docela štěstí, tady cav se prostě, nebo respektive lopaha. TS lomeno lopaha lomeno cav, nebo ne, to je jedno. No, říkejme TS. Dobře. Tady TS, ten prostě se jen tak podíval na mapu a tam vedle sebe viděl hrát Akropolis a teď se na to najel, ne, a tam bylo Jumper Miners LP, ne, tak mi to hned oznámil a já jsem se mohl udávit tady. No OK. Tak, to by bylo tak zatím všechno, ale ještě ne, ještě vysvětlím tady tu alianční prime time. Na to nesmíme zapomenout. Jo, takže tady, když dáte přidat rubíny, tak vám to přidá rubíny, ale jelikož je to alianční, tak ten bonus, který byste měli dostat vy, dají do aliance. Jo, takže to se nevyplatí, spíš normální prime time, to se vyplácí. A teď vysvětlím třeba tábor morových expertů, to snad nemusím moc dlouho vysvětlovat, no. Tady speciální nabídka, to prostě, když si koupíte rubíny, tak dostanete tady tu nějakou, který vám dává 39 veřejného pořádku. Vedle tady máte Herod sklaní, no. Vaše body slávy, no. Cena za účast je jenom tohle. Pro nejlepší 100 je tohle a já bych chtěl šíleně tohle 100, ale tak to je pro nejlepší 3, to ne. Potom tady shromaždiště žoldáků, to je prostě ta boží nejlepší věc, kterou kdy mohli přidat. Tady prostě se vám za pár minut, lomeno sekund, se vám chodí žoldáci a vy si je můžete tady brát, tudíž nemusíte verbovat a máte je instantně. Tady vždycky, co to je, počet, kdy to odjede, kolik to stojí, buď to jo, nebo ne. Ale to úplně lepší na tom je, že tam můžete se dát specialitky, které nejdou naverbovat. Jako třeba nájezdníci, paliči. Ale já si tady třeba teď vemu, jo, podívejte, ty pěšáky s palcátem na tenhle level jsou docela dobrý, takže podívejte. Vidím je tady, jo, pěšák s palcátem, počet 2, kdy odjedou, zlaťáky a buď to je můžete poslat i hned pryč, nebo já je tady teda nechávám, ale tyhle ty třeba pošlu takhle pryč, no. A máme tomu jenom ty pěšáky s palcátem, tak dejme tu 5, zabere vám to 4 jídla, to jako byste měli mít. Momentálně zde jsou žoldáci, kteří vám nabízí služby, jo, za 7 minut nebo za 8 respektive přijedou další. Potom, co bych vysvětlil, tady jsou potom takový, body aktivity, tady dáte prostě vyzvednout a to jsou body aktivity, prostě třeba tady máte úkoly, který když splníte, tak to, takže produkujte nástroje, dostanete za to 5 bodů, tudíž třeba vyrobíte kameny vrhací, jo, a dostanete 5 bodů. Zprávu do aliančního chatu to můžu udělat hned. První zpráva v Ali, wow. Bitches. Bitches. Tak. A máte hned o body víc, tady to je 50 bodů, tak se je pokusíme tady ještě nazbírat. Já už je mám, ale mně se nechce přijmout to vojsko, protože já jakoby už jsem -1. Já nejsem. Vyrobte v kovárně. Já už mám tolik vojska, opravdu. Jo, počkej, v alianční kovárně něco vyrobím.
To můžete vyrábět každý den něco. Jo, vybavení, teď Jednu zase věc. vykovám něco v kovárně, takže tady ty srajdy prostě, jo, ty tam prostě naházím. Tady ty běžné věci, to tam prostě takhle naflákám. Nepočkat, já jsem debil, no, musím to tam naskládat znova. Tož víte co, já jsem hlavaděravá, no. Hlavaděravá. Znáte mě, víte co. OK. No, teď mi to sloučí a na co to je, na kastána? Na co to je? Velitel. Super. Tak si jdeme třeba teď vybavit velitele, podívejte, jo. Tady to je, tak to tam dáme, šoupneme to tam, tady to tam šoupneme, tohle tam dáme, tohle, mě to nějak až tak moc nezajímá, ale hele, je dobře vybavený. On tam nemá ani jednu běžnou věc a vlajka to nevím, kde se bere, vzhled jakože. To poměrně nevím, kde se bere, ale jakože OK, protože podívejte, vzácný, epický. Tak, co bych tady ještě mohl vysvětlit? No. Asi nic. Takhle, ono to byla taková informačka, ukázka a všechno. Ano. První let's play na tuto hru bude až za pár dní nebo hodin, nevím. Každopádně tady to uploadnu hned, protože tady na to nepotřebuju dávat intro do toho nic. Tohle to je jako na informačku, nevím, proč bych se s tou 20-minutovou informačkou štval 2 dny, jo. No. To nemám jakože zájem. No, vojenský, ještě abych vysvětlil, kdyby si někdo stavěl tvrz, tak to je, když na vás někdo útočí, tak vy si... můžete schovat vojsko. Ano, takže pokud nechcete přijít o nejdůležitější vojsko, který prostě nechcete ztratit, tak si to dáte do tvrze a ono vám to přežije. Nebo třeba když před rabováním úkryt, tak to vám to schová nějaký ty a oni to prostě nenajdou. Jo? Nevyšpěhujou, nevyberou nic. Ne, no, přesně tak. Cimbuří, to se instantně od levelu 11, to já ještě nemůžu mít, ale OK. No, za chvilku budu mít level 11. Možná zítra, pozítří, nevím, asi zítra. Dneska je teda 21. Ano, 21.2.2014, takže tohle by mělo být ještě... 10:53. Pozor. Já tu mám 10:54, ale jako... A to je 1 plus minus. Plus minus 53. Počkej, mobil, podíváme se na můj translátor. Tam je všechno nejlíp vždycky. Ano, je 7:58:50. Translátore, to si teda vykoumal. Ukaž. No, 8:36:25. hodiny a mě to přestěhuje na Merkur Casino. Merkur Casino. Ne, je prostě 10:54. Ne, ve škole na informatice, jak bylo na Faceu, nějaký ten, víš co, že ti to odkaz, který tě dal na random stránku. Jo, já prostě tam prostě klikli na odkaz a vás to odhodilo na úplně všechno, na nějakou random stránku, která je prostě random na internetu. A musel tady TS měl docela štěstí, že ho to nedalo na porno stránku. To by měl docela dost zavařený s paní učitelkou, že? To ano. Kůča je píča. OK. Tak se zase uklidníme, je plus minus 55:54. Aha, takže on už musí jít snídat, víte co? No. A ještě jedna věc. Ještě tu je jedna věc a já jsem zapomněl, co to bylo. Počkat. Mapa království. To ani nevím, co je. Jo. Na základnu, abyste ji mohli dobít, potřebujete level 13. Protože v levelu 13 můžete stavět půrkrabství a potom normálně dáte záte mapu světa, tady třeba vyberete základnu a tady dáte tohleto, akorát, že já nemám kastelána, tudíž jakože nemám půrkrabství, takže to zabrat nemůžu. No a s TSem jsme dohodli, že já budu mít to pode mnou, ten bude mít, já budu mít tady tu na dřevo, tady tu na kámen, on bude mít tohle na kámen a
říkal ještě něco na dřevo, akorát já nevím, co myslel, že? Nevím. Ty jsi měl vyhlídnutou nějakou na dřevo, jenže já ji pořád nemůžu najít, víš? Na dřevo? Tam vlevo myslíš, toho zabiják 1986. Co zabij? To bych klidně i bral, to jsou ruiny, že jo? No, ruiny a... A je tam bonusový dřevo, takže ono to není 6-2, ale 8-2. Takže na dřevo je to úplně boží. A na kámen bych si dovolil zabrat to 6-2 vedle mě, tam mám hned 3. No. A já bych si zabral tamto, víte co? Jasně. Tady se o tom... Ten zabiják, který má akorát dvě farmy, sklad, hrad, ale to nevadí vůbec. To bych si zabral jako první, jakože dřevo. Jasně, a kdybyste nevěděli, jak si sam leze, tak tady dáte tyto. Tak tady dáte seznam denních úkolů, tak. Kdybyste nevěděli, jak se dostat na ten seznam denních úkolů, tak tady, jak máte normálně tu knihu s questama, tak tady nahoře máte seznam denních úkolů, jakoby. Tak a tady máte to seznam denních úkolů. Snad to chápete. I když v mém podání to není. Pošlete zdroje jinému hráči. Já ti něco pošlu. Jedno dřevo. To se ti opravdu bude hodit. Dále, co tu máme, co bychom zatím mohli splnit? Produkujte nás, získejte 15 bodů slávy. Nemám zájem. 2 škutilů v královstvích ohnivých vrchů, no tak tady taky nemám zájem. Já potřebuji jenom 5 bodů, ale počkejte. Kdy bylo to pošlete zdroje jinému hráči, nebo to už mám udělaný? Nebo až tam dojedou. To se ti udělal, jo, až tam dojedou, takže až tady to k TS-ovi, a.k.a. panu Lopahovi dojede, tak budu mít tamto vojsko. Ačkoliv nevím, jestli nespáchám sebevraždu s těma kušníkama, ty podle mě jsou na nic. Takhle, ono v nízkém levelu jako jo, ale potom, až budeš třeba kasarna 3, tak je trošku vyházet. Jo no, prostě to je k ničemu potom. Hele, co si myslíš, pěšáky s palcátem nebo kušníci? Ono je to tak napůl. Já si taky tak říkám, ale já zatím verbuju radši ty. No. Teď se podívám, jestli nemáme máme něco nového na shromaždišti. Hele, palíče, tak to jednoho si vemu. Ten se může hodit. Já mám taky palíče. Jo, mně se to líbí, že úplně máte klid od verbování, nemusíte prostě verbovat tolik. A nakonec si třeba zaútočíme na hrad loupeživýho barona. Jo, jedno dřevo. Jsi strašně hodný. No jsem hodný, jako já mám poslat zdroje jinému hráči a jako já nebudu utrácet, prosím tě. Dokud nemá ani nikdo nouzi, já to dělám kvůli tomu dennímu úkolu. Já vím, no já taky vždycky posílám jenom jeden zdroj. Jo, ty už jsi mi poslal jeden zdroj, víš? No právě. Tak ti to musím taky oplatit. Já už jsem na 50, jenže tu si nevezmu, protože mám trošku, jsem prostě v mínusu, takhle. Mám sice jenom -1, jakože, ale stejně. Já jsem v plusu, ale podívám se, kolik mám. Já totiž mám teď, já jsem dostal za to instruktora na 4 hodiny. Jo. 44 za hodinu, no tak to jsem zatím ještě v pohodě. No, když mám 3 na úroveň 3. -1 za hodinu, dojde za 2 měsíce. Ano, že, ale za 2 měsíce už budeme mít základny. Tak... Za 2 měsíce? To jestli potom v těch účtech budeme hrát, tak budeme už 30. Ne, to ne zase, ale budeme mít druhý základny už. Jo, takže ty budeš mít na dřevo a na kámen, já budu mít na kámen a na dřevo, víš. Takže to už bude v pohodě. To bude v pohodě už. Jo, tak to nám nedojde už nikdy, jestli budeš takhle v tomhle mírném mínusu. Jo. Přemýšlel jsem, že bychom natočili nějaký vlog. Nějaký co? Vlog, ale jako to bychom museli jít někomu, jako. To je pravda. Prostě rozpůlený obrazovky, na jedné straně máte mě, na druhý máte TSA, ne, a prostě úplně epic. To by byl vlog za všechny prachy. To je hokej,
Každý ujít někoho. Přes Camtasia by se to dalo natočit. Ty bys mi poslal to tvoje video, já bych smrštil moji webku a dal tam i tu tvojí, víš co? Jo. Přes Camtasia. No to by šlo, ale víš co, to ne. Jenže kdo by to měl dělat? No já bych to dělal, ale jak by... to bychom se u toho zase rozpovídali na 30 minut a kdo by mi měl posílat 30-minutový to by bylo šíleně, to by bylo rychlejší, kdybych ti půjčil flešku a ty jsi mi to na to dal. To jo. To by bylo rychlejší. Víš, jak jsi mi jednou posílal Kantra přes Skype. Jo. Ty vole, to bylo peklo na talíři. Peklo na talíři. Jo, to úplně jsme hráli Minecraft, ne, a prej Counter Strike máme zkusit, ty jsi mi ho posílal, ale to jsme u toho na tom Minecraftu museli být asi kolik, 3 hodiny? Jo. Asi jo. Asi 3 hodiny. Jo, takže nedoporučuji posílat přes Skype. Normálně přes e-mail, vložte to do e-mailu, pošlete mu to a on si to rozbalí. I to je lepší. Yeah. No nic, takže náskok díky technice, to budu mít za pár minut to ví. No, dobře, tak to by teda stačilo, že, pane? Jo, kdybyste se ještě ptali tady za výzkumná věž, to je, tam můžete zkoumat. Jenže ten 39, to ještě ani jeden z nás nemůže mít. A ona je tam venku, takže já to nemusím stavět. Musíš. Jak to? Ano, opravdu, až budeš 39, tak ji musíš postavit. Takže mu to je teda tam venku. No, aby ti to ukázalo. Co se s tím dá dělat, že? Ano. Nic, ale bezdomovci. Pojďte. Jak já. Hele, bezdomovci. Bezdomovci. Úplně epické, no tak tohle video je taky úplně epické, úplně celé zabité, celý den je dneska už zabitý. Celý den už je prostě zabitý, prostě... Jo, to nemá už cenu zabíjet, to už je prostě celé zabité, víš jo. No. No a já se těším na úroveň 11. Na cimbuří. No nic. Já chci nad sebou vybít 25, já chci zkusit to království. Víš co? Jaký království? No království, to víš přece, jak je. O 25. Jo, aha, tam to, jo, dobrý, už vím. No to tam už chci, no. Ale víš, že to je 25 a potom na další potřebuješ až vyšší level zase. No já vím, to je, myslíš tu mapu království tam? Ano. Těžte nové zdroje. Takhle, zní to velmi zajímavě. Jo, ale záleží, jestli to zajímavý je. No právě. Ty mi potom řekneš, jestli je to zajímavý, nebo jestli je to úplně k prdu. Takhle, podle toho, co vidím, tak tam asi budou nový budovy teda, ale budeš muset začínat jakoby od začátku. Jakoby, víš co? Jo, jakože budeš něco jako od základny. Jako kdyby si měl nějakou základnu. No, ono to bude jako normální hrad. Normálně jako hrad level 1. Jako když se zaregistruješ. Teda bez tutoriálu samozřejmě. Ale normálně všechno ti tady zůstane, akorát to bude tam někde jinde. Bude vůbec, nevím, jak to tam bude vypadat. Ale žádný základy tam podle všeho nebudou. Nebo možná budou, nevím. To já vím. No tak hele, uvidíme. Uvidíme, Nebo no. co takhle se podívat na nějaký video. Já nechci já nechci si sobě spoilerovat. To je taky pravda. Okay, Když už jsem od toho jeden level, tak já to chci vidět sám, jakože. No. Potom se klidně... Vyzvedneme si odměnu. To by teda pro dnešek stačilo, že? Máš nějakou připomínku? No. No, noob, prej noob. Noob, noob. Prosím tě, kámo, ty kušníky vyházím. Suroviny dorazily. Jedno dřevo. Já toho 5 vyházím. Já nepotřebuju kušníky. Ale nějaký si jakože nechám, že? No, dobrý. No. No, hodně štěstí, doufám, že se připojíte do aliance. No.
Bylo by to dobrý. Jo, Bylo by to dobrý. Jestli chcete tady hrát, jakože se prostě flákat nebo něco takového, tak ne, musí to být docela dost často online a ještě, jako ono to možná zní tvrdě, ale ono to tvrdý vůbec není, protože k čemu nám jsou neaktivní hráči. A ještě jedna věc, když tu naše aliance se zaměřuje na srovnávání se zemí. My prostě tady tu plochu, jak vidíte na mém monitoru, tak prostě to celý prostě bude naše, jo. My se prostě chceme rozrůstat, že? Ano. To nás pochopíte. Třeba, a ještě vám vysvětlím ten náš princip, jak se chceme rozrůstat. Počkejte, ještě musím takhle nastavit. Jo, takže někdo se přestěhuje třeba sem, ale jelikož tady už by to potom nešlo, takže když se někdo přestěhuje sem, tak vy už se můžete přestěhovat sem, protože jste blíž tomuhle hráči. Nebo třeba, když se někdo přestěhuje sem, tak ten někdo už se může přestěhovat sem nebo sem. Když se někdo přestěhuje sem, můžete jít sem. Když někdo bude tady, můžete jít sem. Potom samozřejmě tady můžete, jo. Takže buď to od tohohle bodu, nebo od tohohle bodu můžete tady začínat. A tímhle tím se budete rozrůstat. Jakmile prostě někdo přijde, tak tady máme 3 volné body. Takže 3 hráči takhle. A potom, když chce někdo jiný, tak už může třeba sem. A prostě totálně obklíčíme to Ditsgotrex a sundáme ho. Přesně. Protože to je hlavní problém, široko daleko. Jo, protože ten Maxim Belly, ten by za nás dostal hovno. Tomu se to nevyplatí, ale ten tady, to by bylo docela problém. Něco jako problém u mě na jumprovi, jakože na normálním účtě, ne na natáčecím jako LPčkovým, ale něco jako ten Valant, jo? Nebo, respektive Valheru. Já jsem toho Ditsgotrexa dneska sabotoval. Ano, a sice už očividně si to už opravila, ale vůbec neví, kdo ho sabotoval. No, taky sabotuju, já mu dám to, počkej. 4, ne. Ale ať o tobě neví, jakoby. Takže 1 budovu. Co nejméně procent. No, u mě je nejméně 14. U mě nejméně je 5. Protože já jsem udělal trošku fail se strážnicí a místo strážnice jsem po druhé postavil krčmu. Takže mám víc špehu. Aha. No, tak já to asi taky udělám potom. No. No, takže se zatím mějte a čus. Čus.